V dnešním pokusu si ukážeme hydrostatický tlak, pro který platí, že čím jdeme víc do hloubky, tím je ten tlak větší. Ukážeme si to na názorné ukázce. Mám tady připravenou láhev plnou vody a v níž jsou vyvrtané tři díry různě vysoko. Vidíme, že spodní tryska dostřídne nejdál, protože u dna je největší tlak vody. Naopak ta horní dostřídne nejméně daleko, protože čím je výš, tím na ní působí menší tlak.